Čaute, vítam vás, TGPTZ. A pokračovat a to život do budoucnosti. Dneska poslední mise, hodně velká bude, tak jdeme na to. Ať to tu za to, ne? Tak, skončili jsme tady baráku. OK. A jdeme na misi. Bog dal, poslední finální mise a hodně dlouhá bude určitě. Tak se na to jdeme vrhnout, lidi. Tak, my se kukáru tady, naši. No, jasný, tohle. Takový masakr, wow. Uni ty vole. Já pojďte přejdu a bude to zase pruser. No. Teď to říkám, do prdele. Ty kokoti modrý mě se chytaj. Oši, máte šanci. Pronásleduje rychle jedoucí auto. Tak jo, no. Rozumím. O jo, tak já zaplatím, no, bohužel, jak to nepůjde. Tak pánové, co se děje, no? S takovou někoho brzo přejede. Ha! Dostanete To pokutu. víš, jo. Dobrá práce, za tohle dostanete ocenění policajta roku. Dej se konečně do pucu, kamaráde. Zase nová hláška. A já prosím, prosím vás, jo. Na skle. Takže bohdele, těch posledních pak šeftů stále pět za hovno, OK. To teda máš pravdu. Jím se tady nesedí, musíme se stavit do bagdelů. Pokud s Rokem a Edím. Navíc vám hubě, sucho jako na sáze. Zamík do bagdelů na pár drinků. Ja. Už tam lezu za holkama. Ne, za holkama ne, to ne. Za Edím jdeme. Děvky mi nezajímají vůbec. Ty ať si vezmou oni, já nechci. Tady čumíš jak klobása. Co tady válíš? Na polovce? Čumíš někam do nebe nebo co? Nechápu. O, to je líbej dokonce, no. Jedna noha nahoze, mezi nohama skoro. Veď. No jste uchyláci, tak jako koukejte na to lidi. Jak jsou uchylní. Vůbec nechápu, co to dělají. To vypadá, jako kdyby jí kousal do krku. Jako upír. Jako upír krejčí. Ten to tady je mele nějak němě. To bude asi tím, že to je muzikou, to tam není slyšet. Tady chrápou. To asi čumí někam do stropu. To taky má mimo. Taky nechápe, co se děje, že jo. To tady tancuje, se tady krutí okolo tyče. Úžasný, no. Bacha, spadla ti to málem, holka. Ne, jak to má přilepený, ne, ty ruce. Tu tady kroutíš. To je nějaký opitej, ne? Nebo co? No, kaše maleně, jdeme za jedním. O, je body dokonce ještě. Můžeme na něj mít, jo. Zahráme nějaký rock and roll, nebo co? Co tam máš napsaný? Nepřeštu to. Něco, Lord? Něco Lord tam je napsaný, ale nevím. Co tady kroutíš, co? No jo, jen se otoč, koko, ty tyče se otoč, pesky, no. No, to by ti šlo, co? Ty co neumíš, Tak. Dáme to Eddie, jo. Co tohle, jo, teda ty nepřivykání, na hadry a tak dále. Prsenka tady leží nějaká. Tady už ty je rozděl, koukám. Fotky lechtivý tady jsou, no, obrazy teda. Zase stejný obraz. A co vy tady? Rozjíždíte zase spolu. Tak, video.
Joe. Nazdar, chlapi. Jak to šlo? No nebyla to procházka parkem, to ti povídám. Přepadli mě smrdi. Jasně, jasně. O tom pokecáme pak. Hele, omluvte mě na chviličku, chlapi. Hej, Joe, přines nám další rundu. Jasně. Oh, to začíná tady pěkně. Co parchadi? Zbav se tě, chlapu. Zatraceně, no podívejte se na to. Pohyni se, Joe, jdeme. Musíme ty chlapy sundat. Hezká rána, frajere. Veď. Sakra! A seš na zádech, jak to bude matka. Kurva. Aj, zle jeden. Oblíbenej bor. Kurva. To je tady, to máš pravdu. Kurva, seš mrtvej! Taky pomoc, ne? Taky. Vy, parchanti hnusný. Kurva. Hajzle jeden, vole. Co jenom překážíš? Kurva, to je můj oblíbenej bod. Do prdele. Do hajzlu. Hajzle, jeden, cipni. Parchat ten snej. Kurva. No. Hej, na co sakra čekáš, čou? Na tebe, ty vole. Kde se ještě, tady jo. Fajn, rozdělíme se. Chceš pódium nebo dveře? Podium. Za chvíli se uvidíme. A strašně kurva. Hej, vedle ty debile. Hajzle, máš to. Ať neutečou. No tak, něco vymyslí. A vrle, do prdele. Škoda. Správně ty hovado. Jo, hajzle, vole. Jo, tebe se nebojím. Jde parka tamhle. Kurva, tohle byl i můj vtip. Kurva. Máš to, haha. O, oh, ty vole, už tam byl, tam je. To je činý, jo. Vles, ne? Hajzle, vole. Kolik to mám, jo? Kurva! Ne! Ti to hajzlu. Jo, přesně ti do hajzlu, haha. Co je? Jde tak dál, Joe. Ať neutečou. Šluchy záboje, to je špatný. Kurva, tohle byl i můj oblíbený bordel. Vůbec do koho se sereš? Jo, přesně. Přesně tak. Kurva. Ten pacha má nedostal málem. Kuk, debile, vole, ti už jsem palici. No tak, Joe, musíme za nima. Je, autem, jo. Olala. No. Fajn, padej dovnitř a postarej se o ně. Co pak ty mi nepomůžeš? Někdo tady musí zůstat, co kdyby se objevili další. Hele, postarej se o tohle a já se postarám o tebe. Máš mi slovo. A teď makej. Já půjdu sám, no, super.
Zabijte to tlustý. Oh. Parkante. Tady utíká někdo, dáme. Aj z levele, mě nemáte. Já jsem chytrej. Ty aj zle. Kurva. Jmenuje tamhle, aha. Aha, máš to co. Musíme potřebuje jiný kalibr. Na zabíjení. Hej debile, udělám z tebe cedník. Jo, by se kecal, ty. Tak ty posero. Pojď, ne? Jste blbý, jste blbý! Wow! Tak to bylo těsné. To bylo dost těsné! Aleš kokot. Kudy teď? Jo, tudy. Někdo? Ola! Tak chod si blbý setlo. A do prdele, já nechci umřít, prosím. Děkaj rojzu, no za tebe, co? Ale ne. Neuprhní mi, prosím. Vole. Pane bože. Parkanti, zavíte tady. Zvůj nebo střelím. Nevinný civilisty. Ne! Je, já jsem nestihl zabít. Sakra, škoda je lidského života tady, no. No jo, stane se, no. Bohužel. Tak pojď, ne? Ty krása, no. To bylo těsné jako prase. Normálně lidi. To jsem ještě neviděl tohleto. Oh, wow. Tady blbec tady hodil granát. Super, no. Jsem furt nahoru. Ještě. Štěvej, sáve, OK. Tak co máme tady? Úžasný, no. Taky se zdí kokote, jestli to nevíš, nebo co? Nesmí projít. Já ti kurva ukážu, chlapečku. Kurva. A mám tě, co? Už máš světlo. Debile, vole. Blbej. Kurva. No to je skrz, jo. Za kravinu tohleto. To bych myslel. Já dělám chybu, ty vole. Už se lidi blížíme k cíli asi. Co je? Tak sundejte ho. Aha. Tady je ten parkán hlavní. Moje vesty. Oni mají vesty, ty prasata. Udělal chybu, Frank.
Majzle, vole, má vesty na prchant. Jde je tak zabít. Toto je palím všechno, ty hajzle, nic nejí. Je to už ta, no to už tady ne, tady nejí. No, sábe. Tak už ho sakra někdo zabijte. A tady seš ty hajzle hnusnej, jo, nevím, počkej, majte se jimu. To nemáš co? No, já se nebojím, ale ty jo. Pane bože. Kde? Tamhle. To jsou parkanti tady, tady. Do prdele. Ne, tam nábe, já tady mám. Nabít to pěkně, wow. Kurva. Cože, wow. Co to bylo? Kde je odkaď? Proč? Za co? Sakra. Jo, animace. Tak už ho sakra někdo zabijte! No, ať to zabiju, no. Sakra. Ne, taky to nepůjde taktikou. Já to musím jinak. Tohle ne. Tak už ho sakra někdo zabijte. Sakra, no jo, dělám sakra ty vole. Wow. No jsem mrtvej. Někdo, kde jste? Vrasta, ne? Se bojíte zase nebo co? Ne, jsou tamhle, aha. Kurva! Zase někdo odstruje, nevím kde vůbec, já nevidím. To debilám. No, z někde, ne? Jo, arky, co až? Je tam mrcha. Co se ještě jají zle nusnej, ale mafiáne. O! To byla velká chyba, debile! Jo, se... Kdyby jsi jen věděl, co udělá Carlo! Jo, chyba jo. To víš, jo, tam chyba. Tak to už ty... Tak to už tady konec lidi. Haj, zase jsme sundali na auto, kapotu pěkně, no. Z budovy letěl. Parkan usnej. A jo, muzika tady hraje bohužel, kvůli autorským právům. Jinak by ta hrála dávno, že už. Jinak to nejde, ale. Jo, jsem král, jo. Like. Vidíte to? Joe chce like. Like na video chce, ne, Joe. Jak nic se hraje, bohužel. Jak čumí. Jo, oni mi fakuj, pěkně mi fakuj, hajzle. Hnusný jo, má rypák, tyjo. Jak veverka nějaká. Tak, gratulace, dokončí si čuvat dobrostvěji. Teď budeš všechny mise a já vás domů, no to víš jo.
Odlepšit si svou pozici v říčku hráčů, by se tím bla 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 bla. A jo. Tak, máme tady konec lidi. Pokoušeli jsme Joe dobrodružství. Tak jo, pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář. Dejte odběr, pokud to ještě nemáte. Sdílejte video všude možně. A uvidíme se u další nějaký hry. Takže zatím čus.